Myslíš, že to tomu třeba dalo něco navíc, že jsme to nahrávali tady? No, ne. Tak je to... Je to autentické jako blázen, myslím si, že to bude super, že ten výstup bude skvělý. Pro mě to byl 3 měsíce tady takový běh na dlouhou tráť a klip je taky běh na dlouhou tráť. Jsme ušli skoro, uběhali skoro 40 km za 2 dny. No a to natáčení tady bylo super, myslím si, že ten výsledek bude stát za to. Cítím, jak mi do bod teče. Každá sklenice je mělčená, do který se potápím. Za to teď nosím svetr, co kouše. Sorry, znovu? Ale ty vole, nástup super. Jo, já mám hodně problém, že udělám tu takové to písknutí na to šil vždycky. Tam na to dáme hál a bude to jak LP, jak to má vždycky v těch písničkách. Za to teď nosím svetr, co kouše. Ne. Pištělka. Za to teď nosím svetr, co kouše. Ale to je, když tam dám, tak to tam není. A když tam dám prostě plný hlas, tak prostě mi tam... Do koncu mě nechci ho vzít. To bych klidně udělal. A šňůru se za budu zaspoušet, pak sleču ho. Jo. Aha. Dobré. Tady za 3 dny jdeš domů, jak budeš vzpomínat na ty 3 měsíce tady? No, bylo to super, 3 měsíce. Když jsem tady prozřel, tohle je, za mnou je oddělení 18D psychiatrické nemocnice v Opavě. Strávil jsem tady čas od 6. května, dneska je 4. srpna a za 2 dny jdu domů. A už se těším. No, když jsem se nastupoval, tak jsem myslel, že tady nepatřím, jako že dokážu přestat pít, kdykoliv si zamanu. A doktorka si mě hned první den zeptala, proč jsem to neskusil ambulantně, a v tu chvíli jsem byl přesvědčený, že já nejsem ten případ, jako který tady patří, a pak jsem vlivem studování tézí, co jsme tady měli, vlivem odborné literatury a vlivem ostatních příběhů, co jsem tady zažil, zjistil, že jsem jako nějak z encyklopedie alkoholika, který tady patří. Za to rád, že jsem tu byl. No. A co myslíš, že to bude znamenat teda pro nás jako kapelu, nebo jestli můžeš tak se podívat do budoucnosti? Tak určitě mám teďka jasné vize. Mnohem víc dokážu mluvit o tom, co mě trápí. Když člověk pije, tak o tom nemluví, jdu si to v sobě. Anebo zbytečně vlastně jsem se snažil třeba vždycky všechno házet za hlavu a teďka takový víc připravený, víc odhodlaný, z větší chutí do života, víc se soustředím. Ta dlouhodobá střízlivost má něco do sebe. We'll be right back.